Takže krásné dopoledne všem závodníkům, organizátorům, rozhodčím. Dovolte mi, abych vás v krátkosti pozdravil jménem Hasičského záchranného sboru Olomouckého kraje, jakožto také jeden z organizátorů nebo malou měrou se podílejících se tady účastníků na této soutěži. Jsem strašně rád, že se tady tato soutěž etablovala zde na území odboru Přerov. Mezi ty významné soutěže, jak tady vzpomenul pan náměstek Rasavská Přilba, tady železný hasič, a že to pole startovní každý rok se zvětšuje, takže to je výborná zpráva nebo poznatek. Chtěl bych teda ještě jednou vám popřát do dnešního soutěžního dne co nejvíce sil, hlavně ať je všechno bez úrazů, ať se vám daří a díky za spolupráci. Proč v Tovačově? No tak v Tovačově, protože jsme vlastně členové místního dobrovolného sboru hasičů, takže jsme to chtěli udělat u nás nějakou soutěž. Tyto soutěže v době, kdy jsme ji dělali, tak tyto soutěže vlastně tady na Olomouckém kraji nebyly. A proč zrovna na zámku? Tak u zámku jsme chtěli využít vlastně té závěrečné fáze té tratě, kde můžou závodníci vyběhnout ty schody. Na místa, připravte se. Pozor! Do 11 hodin, potom bude půlhodinová přestávečka na oběd a odpoledne bychom měli pokračovat těch posledních 20 závodníků. Thank you.
20 skudů! Takže dalších 5 závodníků již máme dole, na startu. Vyrovnat, přímo, leď, pohov. Předávám slovo veliteli soutěže. Já vám děkuju, že jste se nikdo nezranil. Vítězům pogratulujem a předám slovo hlavnímu rozhodčímu a pustíme se do toho, na co asi většina z nás teď tady čeká. Je třetí místo, Řezniček Pavel, z Velkého Města. Jinak jeho výsledný čas, minuta 43.27. Druhé místo s časem, minuta 43.18, zábojník Michal, Velký Ořechov. Tak to má první místo s časem minuta 42.03 Haderka Jan Zulina. Děkuji za vaši účast. Je dobře, že se nikdo nezranil. Ocenili jsme nejlepší z vás a myslím, že příští rok určitě se sejdeme zase aspoň v takovým počtu jak letos. Takže děkuji. Jaké jsou pocity? Bude ročník číslo 5? Doufáme, že jo. Pocity jsou jako každého pořadatele, že teď by nejradši si šel lehnout, ale čeká nás uklid a uklidíme a odpočineme a pustíme se do toho znovu. Dobře, těšíme se.